Tak, dobrý den, vítám vás na přednášce Duchovní univerzity bytí 0. stupně a budu se věnovat otázkám, které jste připravili. Hned první mě docela zaskočilo. Budu předkládat své názory stejně jako vždy a budu vycházet jako vždy z učení ze Zulky, který byl mým učitelem a který mě na tuhle práci připravoval mnoho let a který nakonec celý ten obrovský biotronický, filozofický a jiný směr předal, abych je dal, nesl a pěstoval. Poprosil všechny žáky, které měl, aby mě na mojí cestě pomáhali a skoro všichni to splnili, až na drobné výjimky. Tak. Setkal jste se s případem, kdy v souvislosti s vaší léčbou narostly člověku v seniorském věku nové zuby, proto říkám, že jsem se zarazil, a no, myslím si spíše, že ne, asi bych si to pamatoval, jestli jsem za celou svoji historii, což je mnoho, už desítek let, zaregistroval podobný případ, ale domnívám se, že ne. I když možná, že někdo z vás mě přesvědčí, že lhu, protože jsem už starý muž a staří mužové mají tendenci některé věci zapomínat. Bylo 33. a paní organizátorka mi tady dole u vchodu poradila lepší místo, kde čekat na kamarádku. Uvolnil se tím průchod pro přicházející lidi a tak jsem se přemístila ráda. Ano, většinou čekáme tam, kde ostatní chtějí projít. Všimli jste si toho? A je hezké, že jste ráda. No. Ale v tom se ke mně přitočil jakýsi mladík a s úsměvem, ale s razancí hned na mě. Proč to děláte? Proč ji posloucháte? Podělal jsem mu, ale nevím, jestli mu to pomohlo. Vždyť on se vlastně vůbec neptal, on tím diktoval. Ať poslechnu jeho a udělám, co on chce. Sama se také občas přistihnu, že bych ráda jiným dělala to též. Hodně mi pomáhá vzpomenout si na příběh pana Zezulky o lidech, kteří překřikujících se v sále. Přemýšlela jsem v té souvislosti o vás a jak jste nám poučení z tohoto příběhu předal a jak vy osobně nám tím neustále pomáháte ke svobodě přemýšlení a rozhodování. Učíte nás číselnou osu a zákonitosti matematiky. Ráda bych se naučila takové informace nepřeslechnout. No to já taky. Děkuju. Je to pravda, skutečně se o to snažím a dělám to způsobem, který není školomecký. To znamená, že vám tady necituji autory, ale cituji to, co jsem byl sám učen a často i způsobem, kterým jsem byl učen. Když já jsem jako žák sedával u Zezulky, tak to nebylo paragraf číslo 1, tady jsem řekl tuto větu, paragraf číslo 2, řekl jsem tuto větu, ale byl to rozhovor, který byl naprosto jaksi přirozený a který aplikoval to poznání na ty věci života. A to je vlastně také úkol duchovního učitele. A tak on ho splnil velmi dobře, jak jsem ho splnil, já uvidí až v budoucnost. Ale každopádně takové to jaksi tvrdošíné, fanatické školomectví nepřinášelo nikdy nic dobrého a často se obracelo proti samotnému zdroji. A tak například v historii dávné třeba koptští křesťané se obrátili vůči křesťanům, kteří byli přímo v místě, v kterém se odehrávaly tyto věci, a byly z toho některé další jaksi sváry, které byly zbytečné, protože vlastně všem šlo o to též, jen v tom případě těch vzdálenějších, kteří měli tu zvěst více zprostředkovánu možná, no nevím, nerad bych to soudil. Tak. Tvorba mořsko-mnišního moku, likvoru, se tvoří u každého jedince jiné množství. Mohl byste prosím pomoci kamarádce, které se tvoří vzduchové bubliny v likvoru? No, to nevím, ale samozřejmě, že určitý rozptyl aktivity všech orgánových jiných činností v těle je.
Likvor za normálních okolností komunikuje s vaším páteřním kanálem, je to mozkomíšní mok, jak se říká, a také, když chtějí diagnostikovat lékaři některá onemocnění, jako je třeba sklerózis multiplex, no tak vám odeberou mozkomíšní mok a dívají se, v jakém je stavu, jaké má složení. Pokud jsou tam poruchy komunikace mezi tedy tou cisternou a míchou, no tak to může mít různé důvody, jsou to nádory, cysty často, někdy velmi vzácné cysty, třeba jeden ze 100 000 lidí jí má. A to jsou věci, které spíše řeší chirurgie. Například u těch cyst to velmi dobře zvládla německá chirurgie, jeden profesor v Německu, který to pak učil pana profesora v Rakousku, v Innsbrucku, a dokázali tedy tyto operace provádět dávno, to už je stará historie. Tam šlo o to, že se byl sklon, opět ty otevřené kanálky, že se uzavíraly. Jsou tu i další možné poruchy, pokud se tedy týká přítomnost plynu v mozkomíšním oku, tak to musí přednostně řešit lékař. A já se do této oblasti vlastně přiblížím pouze tehdy, když třeba léčím ty multiplex sklerozy, tak tam jak si se to týká samozřejmě i této oblasti. Čili nevím, není s tím jaksi takto cílená zkušenost, ale zprostředkovaná, čili při jiných diagnozách se to dělo. Prosím, v rozhovoru pro váš časopis jste se zmínil, že zranění od jiných lidí lze rozpustit, aby se stal člověk svobodný. Jak? Zrůka na to měl hezké slovo. Vyignorovat se na to. Vyignorovat. No. Čili opustit to, pokud možná. Tím se zruší ta vazba mezi tím, co vás tak vnitřně naplňuje, a všechno je potom jiné. Pardon, já se napijím. Děkuju. Tak a jdeme dál. Takže konečně, přečtěte tento dotaz až v pondělí na internetovém vysílání, protože tu nejsem a tak bych nemohla odpověď slyšet. Chcete radu? No to jsem zvědav, jestli budu schopen. Vůbec nevím, jestli mám brát jedny homeopatika, co mi dala paní doktorka, protože je v nich pavoučí jed. Vím, že mě asi se nemohu otrávit. Myslím, že je to hodně ředěné. Ale já se stejně nechci brát, protože si říkám, jak ten jed z toho pavoučka dostávali. Buď to si myslím, že ho drželi někde v kleci a dráždili ho a tím ho vlastně týrali. Ten pavouk z toho musí být už tak unavený, jako ve vězení kvůli té kleci. A nebo? Ho při nejhorším zabili. Vůbec nevím, teď si vzpomínám, že v učebnici ze školy bylo, že pavouk sám vypustí jed, když chytne mušku. Tak jak to z toho pavoučka teda mohli dostat? No netuším. Chudák pavouk. Nechce se mi to podporovat. A něco takového jíst. Říkám si, jestli nemám napsat o nějakou náhradu tohoto přípravku. No. A tak dále, a tak dále. Nevím, jestli nedělám špatně, že to nechci brát. Protože už mám dlouho zdůřelé uzly, často mám angíny a tak dále, a tak dále, a tak dále. No, já asi nejsem ten pravý člověk, který by měl jaksi posuzovat homeopatii, neb se v ní vyznám pouze okrajově jako konzument. Jsou to takové bílé kuličky, víte, a mají nejrůznější názvy. A jsou prý hodně ředěné, a některé ještě hodněji a úplně nejvíc jiné. Jsou založeny na představě, že stejné se stejným léčí, a musím říci, že mám pozitivní zkušenost, stejně jako celá řada dalších lidí. Homeopatii se dnes léčí
statisíce, miliony lidí. Nejznámější jsou princ Charles a jeho rodina, paní královna britská a další. A tam má poté velkou, velkou jaksi tradici. Pokud se týká získávání těch jednotlivých preparátů, no tak je to otázkou, protože zajisté, že lidé jako já, kteří tedy nezabíjejí, tak se pokoušejí svoji stopu smrti a bolesti samozřejmě minimalizovat. A tak je tu jistá hranice, která by i mně byla nepříjemná. Jsou tu problémy třeba s lékovou formou obecnou. Obsahuje někde látky, jako já nevím, želatinu nebo jiné, které nejsou pravděpodobně pro vegetariána moc vhodné, i když jsou to jedné patrné části, tady nejde ale o množství, ale o, řekněme, samotný fakt. Přiznám se, že pokud musím vzít nějakou lékovou formu a je v kapsli, tak ji vezmu s tím, že já tu kapsli nechtěl, že tedy bohužel ten, kdo připravuje lék, to udělal tímto způsobem. Je to dost podobné, jako když si obuju boty, které jsou z kůže a které nevznikly proto, aby ta, řekněme, část získávání byla podmínkou. Takže ty boty obuju nerad, ale přece. Tak je to i s tou pilulí. S ním ji nerad, ale přece, pokud to má důvod. Kdybych tu pilulí vzal zbytečně, třeba jen z nějaké představy mylné, třeba bych vzal zbytečně lék, pak už by to bylo asi jiné, ale nehledě na to, že ten jaksi produkt, který je třeba v té kapsli nebo jinak, nebyl získáván primárně tak, že by zvíře bylo zabito. Je pravdou, že je celá řada dalších otázek, které člověku poněkud vrtají hlavou. A myslím si, že jejich vysvětlování je nad rámec této přednášky, jednak kvůli době a jednak kvůli tomu, že by to muselo být velmi důkladně vysvětleno, aby nevzniknul fanatismus. Je tu také ohled toho, kdo je ošetřován, vidíte, takže to je také jistě pravda. A tak nemáme vlastně svým způsobem konat tak, aby jsme se dostali do situací, kdy musíme být léčeni, to za prvé, až jsme měli léčeni, máme konat nejvíce tak, aby nedocházelo k zbytečnému utrpení a smrti jiných. Ostatně to vidím už třeba v posledních letech i v těch vivisekcích a jinak, kdy medicína se opravdu snaží nahrazovat počítačovými modely či jinak toto uspůsobit. Za mého středního věku a mládí bylo naprosto běžné, že lidé se dopouštěli na nižších tvorech zvěrstev, které nebyly nutné. To znamená, že třeba při pokusech byly zvířata zbytečně zabíjena, utrácena, mučena, bez možnosti obrany. Já nevím, podívejme se na školní experiment, kdy před zraky třídy prostě byl ten tvor někdy pitván i zaživa. A to je zvěrstvo, samozřejmě. Je otázkou, jestli mnohé pokusy, které jsou dělány, jsou nezbytné, protože zvláště ještě před desítkami let, už dnes možná také ne, tak tady byly vykonávány často beze smyslu pokusy na zvířatech, které nedávaly žádný výstup ani žádnou hodnotu a konaly se vlastně de facto proto, aby se ověřilo, že to nefunguje. A nebo funguje. Ale to je to též. Je otázkou, zda má člověk právo řešit své vlastní problémy na úkor druhých, které si na mnoze vytvořil sám. Mnoho nemocí, které nás dnes trápí a které řešíme, by nebyly, kdyby člověk šel přirozenou životní cestou. Patří sem celé komplexy civilizačních chorob, nádorových onemocnění a mnohých jiných, které by v normálním případě zatěžovaly populaci jen procentuální zátěží. Prakticky by neexistovaly. Nebo by existovaly jen okrajově, omezeně. To ale samozřejmě dneska není pravda. Takže rozumím vašemu jaksi dilematu a asi jsem se občas svých lékařů zeptal, z čeho, že ta kulička je. No, a oni se trochu zamračili, někdy, vždycky ne, skoro nikdy.
tedy moji lékaři. No a když jsme se dozvěděli, že tam je třeba, řekněme, ta včela, ale že je uhynula, nebo že prostě nebyla získána popravou, no tak je to velmi povzbudivé, vidíte. V podstatě stejně jako v oblasti světa chemie, kde se dozvíte, že některé látky třeba, i když ne přímo tedy tělu identické, jsou získávány uměle, tedy nikoliv na základě té vraždy toho nižšího tvora. Je úžasné, s jakou lehkostí dnes se považuje zabíjení nižších tvorů jako za snesitelné nebo správné. Ve své podstatě dnes regulace množství druhů je správná jedině tam, kde nahrazujeme to, co jsme sami spackali, tedy přírodní koloběh, kdy se nám přemnožují některé druhy a zničili by se sami, no tak pak ten člověk funguje jako dravec. Musí klesnout až na úroveň dravce. Ale jinak v žádném případě. V okamžiku, kdy rozrušil přírodní řád, stává se odpovědným za život a tedy i s těmi důsledky, že život bohužel musí regulovat, i když mu to nepatří a nikdy to dělat neměl, protože člověk není dravec a tedy není predátor. No, je to, jak to je. Uvidíme, jak to bude příště. Já si zkusím tipnout, přátelé, za 100 let to budou 4% obráceně. A dobrovolně. Čili nikdo vás nebude nutit. Budou to lidé chápat jako normální životní přirozenost. Dnes vnímají ty, kteří maso nejedí, spíše jako podivíny nebo podivné osobnosti. A za těch 100 let to bude přesně obráceně. Takže zkuste to zjistit. Opravdu netuším, jak ty pavouci to dělají. Já jsem viděl, jak se odebírá jed tedy kobrám a jiným tedy hadům. V Indii tam byl hadí farma, tam jich měli stovky. No a tam se to dělalo klasickým způsobem, čili prostě ta kádinka s gumovou membránou a ten had byl držen a zaťafnul do té gumové membrány, skápli krupě krásné, průhledné, vazké tekutiny, která by zabila regiment lidí. No. Tomáši, vše krásné v novém roce i vám. Mám přání, až budete stát v Indii na tom místě, co stál Maharishi, poslat biotonické léčivé síly do Čech, možná zde vytryskne pramen, protože biotronika dělá zázraky. Máte ve mně velké očekávání a na tom místě stát lze, ale na vrcholu je to s obtížemi, neb to hlídá policie a bylo to naposled tedy zakázáno. Prý proto, že tam bylo příliš mnoho tedy úrazů. Ta hora je obtížná, je to už výstup opravdu nejtěžší ze všech těch v jižní Indii. A tak to lze i trochu chápat, proč to ta indická vláda udělala, nebo ta místní vláda. Na druhou stranu je to škoda, protože ten výstup za to stojí. Na tom vrcholu hory je oblý kámen, kde je obtisk nohy, to je ta mytologie indická, obtisk nohy toho běžícího Šivy, který honí Parvátý, tuším z nějakého důvodu. No a je to místo ale opravdu výjimečné. Stejně jako u nás máte celou řadu míst, ať je v rovinách nebo na horách, která jsou duchovně význačná, tak to platí pro celý svět a platí to tedy logicky pro Indii a tam právě tohle jedno místo patří k těm opravdu velmi silným. Je to vlastně o tom, že dokonce ani nezáleží na tom, který ritus nebo které náboženství to místo obhospodařuje. Často se střídají v průběhu věků a tak tady máte třeba v Čechách místa, kde křepčili tedy ti druidové a kde křepčili další po nich a pak tam křepčili nějací jiní a dneska tam křepčí ti současní, třeba i my. Vidíte, měli jsme tam výlet a je to pořád stejné místo, protože důvod, proč tam jsme, je to místo. Nikoli v to, kdo ho v průběhu staletí a tisíciletí obhospodařoval. Tak je to třeba i s tou Arunáčelou. Ono možná, že bychom našli před 100 tisíci lety nebo více set tisíci lety kulturu, která úplně stejně vzývala toto místo, prostě proto, že to místo je výjimečné. A každá ta kultura z toho místa přijímá svůj prospěch. Konec konců
děje se odehrávají v konkrétních místech, když jsem stál třeba právě v tom Madrásu, na tom kopečku, kde zapíchli toho svatého jmenovce, no tak to byl taky zážitek a bylo vidět, jak vlastně ten děj se tam prolíná a po ty staletí a tisíciletí, ale i tam bylo vnímáno, že to nebylo náhodné místo, kde skončila pouť toho jednoho z žáků, který tam nechtěl a prosil pána, aby ho tam neposílal a už tam byl. No, proto nikoho nikdy neproste, aby vás nikam neposílal, už tam budete. Takže děkuju. Prameny občas vytrysknou, ano. Mám prosbu, navštivte Dalai Lámu a pozdravte ho ve jménu všech hledajících duší, chrám moudrosti a lásky. No, až ho potkám, potkal jsem ho zatím v životě jenom jednou, a to na Václaváku. Což je jistě velmi netypické, ale přesto pravdivé. Čili už jsem ho potkal na Václaváku. Ještě za zvláštních okolností. Neb jsem tam přišel, zcela nikomu nic neříkám, a stojím na tom Václaváku a on vychází. Podívám se doleva vedle sebe a tam stojí moje maminka. A já jsem skoprněl. My jsme se nedomluvili, my jsme o sobě nevěděli a stáli jsme tam vedle sebe. Vidíte. Dobrý den, prosím o zodpovězení mé otázky. Jestliže má někdo v osudu, že má druhému škodit, či v nějaké oblasti danému osudu uškodit, vrátí se mu toto chování tak, že toto třeba zažije na vlastní kůži v dalším životě on? V případě, že ano, tak tomu nerozumím. V jeho osudu bylo, že má uškodit a v osudu druhého jedince neměl na vybranou a vykonal bylo, že mu bude někým uškozeno. Promiňte. Dá se tedy říci, že tento jedinec neměl na vybranou a vykonal to, co mu osud nadělil, proto by dle mého názoru neměl být za tento čin potrestán. Jaký na toto máte názor? Myslím si, že se hluboce mýlíte ve své úvaze. Myslím si, že v ní chybí, promiňte mi, při vší úctě k vám, jisté širší rozkročení, zohlednění. Takže. Aha. Jednou někdo spočítá, kolik minut jsem vám uzmul z přednášky během svého pití. Ale myslím si, že bych si ještě poprosil. No, takže jak bych to se pokusil komentovat z pohledu filozofie ze Zulky já? Osud, děj, má své limity nebo rozměry, které se odehrávají mezi dobrem a zlem. Stejně jako jsou tvůrci dobra nebo zla, jsou i ti, na které toto dobro nebo zlo dopadá. U nich je to o něco volnější než u těch tvůrců. Tvůrce se rodí do osudu s možností škodit a on zase v rámci svých osobních daností a vlastností tuto možnost využije do určitého stupně a zároveň je ten stupeň také poplatný případu příjemce. Máte příjemce, čili pokud tvoříte zlo, jste vždy odpovědní. Neexistuje anonymní zlo. Protože vždy máte možnost rozhodnutí, vždy máte možnost tedy aktivního zásahu svého vědomí a chtění. Takže
To je zlo od menšího až k tomu většímu. To je od té osy nalevo. A teď je tu ten dopad toho zla. A tady to je velmi různé. Často je to tak, že to zlo dopadá na toho, kdo sám podobná zla vytvořil, přesně jak píšete, a má je zažít. Tedy je musí někdo vytvořit, a to, že zažívá ten konkrétní člověk, je ta vazba jeho vlastního vlastně přístupu. Jindy je to jinak. Je tu zlo, které vykvete, ale to, na které dopadá, už není tak docela adresné. Ten člověk s tím nemá mnoho společného. Může být v krajním případě zcela nevinen osudově. Podívejte třeba na Ježíše. Člověk, který dozajista ve svém životním profilu neměl žádné zlo. Ani neměl být zlem ničem. Je to přinašeč, rodí se mezi lidi, vrací se mezi ten nižší lidský druh, aby mu ukázal cestu, protože sám tou cestou prošel, tak kdo jiný? Chce učit, pomáhat, směřovat. A ten lidský druh se proti němu obrátí, zabije ho a ještě to vydává za něco, co bylo jaksi právem, co bylo prospěšné, což je velmi kuriózní posun. Takže v případě toho Ježíše v žádném případě nemůžete spatřovat u něj důvod tohoto zla. Ale jak sílilo zlo ve své době, tak přibývalo těch, kteří to zlo proti němu přijímali, myšlenkové zlo, až síla spojená těchto zel, napřed to byli farizejové, jedinci, učenci. Ale oni sfanifizovali celou společnost. Tak proti Ježíši nakonec ten dav na náměstí, jak už jsem mnohokrát řekl, řve, ukřižuj, raduje se z toho, že tento padouch bude zabit bolestivým způsobem a tato síla už předtím vede k těm důsledkům, jako by ten osud byl vyražen ze své cesty. Ten osud měl jít tudy, ale on je vyražen do bočního směru, nenávratně, čili takovou silou, že nositel osudu umírá. Jsou tu souběhy osudů, které jsou vlastně zrcadlením. Jsou tu souběhy, které jsou pomocí, kdy pomáhající se dostává do nepříznivých osudových souvislostí logicky, protože když k něčemu máme pomáhat, co je špatně, no tak to určitě není radost, co říkáte. Nemocný druh nebo družka rakovinou, nebo schizofrenií, nebo já nevím čím, Alzheimerem, no, dalších 10 let, co? To je osud? A přesto je to vlastně dobro. Přestože ten člověk zažívá to zlo, tak on svým přístupem zláme to zlo, které sice probíhá, protože ten třeba jeho partner musí toto zlo prožít z jiných důvodů, čili je nastaven jeho osud k tomu, aby prožíval třeba ten Alzheimer nebo něco jiného, ale zase tu je jiný, který je nastaven tak, že bude prožívat toto zlo s tímto svým druhem, aniž by s ním cokoliv sám měl přímo společného a je vlastně někdy vybrán dokonce, už dokonce bez vazby osobnostní. Čili vybrán na místo, kde může jedna z bytostí sloužit a pomáhat potřebnému, který je v tom případě tedy součástí jeho osudu, třeba jako druh nebo družka. Jsou tu lidé, kteří zastupují zlo na ještě vyšších úrovních. Už to není nějaké vztahové zlo, ale jsou to lidé, kteří ovlivňují životy druhých lidí, často mnoha lidí, a to negativně. Tedy patří sem zneužití moci, například. Když se podíváte na ta největší zla minulého století, tak je to tedy ten Hitler, vidíte, je to ten princip, a ještě před ním je to ten Napoleon, před minulé století. A tady jedinci, konkrétní žijící lidé, jsou důvodem k tomu, že miliony a miliony lidí zemřou, trpí ve svých životech nedostatkem jídla nebo něčeho jiného, kultury třeba, a jsou tak ovlivněni, těžko by bylo možno tvrdit, že celé národy, které tedy
museli žít dobu vytvořenou třeba tím Napoleonem, Hitlerem a tak dále, že všichni byli v nějaké příčinné vazbě jen vlastně k tomuto zlu. Čili zase je třeba analyticky promýšlet všechny možné stavy od těch, kdy ta společnost v jisté části skutečně měla prožít tu válku, proto, že tito jedinci byli připraveni tuto zkušenost získat, až po to, že druhá část společnosti neměla s tímto dějem příčině nic společného a museli ji žít jako osudový děj. V tom případě je to karmický děj, v tom druhém je to osudový děj. Takže nebojte se, všechno se musí nějak zpracovat, všechno má svůj smysl a řád. A konec konců, až pochopíte dění, nakonec pochopíte, že velký jaksi princip osudu je absolutně spravedlivý, že v něm nejsou žádné chyby. No a teď tedy, když jsem toto řekl, tak jsem v žádném případě neomluvil chyby jedinců některých, ne kterých říkat nebudu, kteří se ve svém osudu chytili možnosti, která je vytvářením čistého zla a začali se zapojovat do této možnosti se stále větší a větší silou. Je to něco jako, řekněme, závislost. Ono to pořád pokračuje a ten jedinec potom začíná, říká se tomu šikmá dráha. Existuje šikmá dráha kriminální, ale existuje také šikmá dráha duchovní. A když se vám podaří nastoupit na tu šikmou dráhu duchovní, tak stejně jako v té kriminální, nevíte příliš, co činíte, protože si to neuvědomujete. Jak se říká, první prohřešek, druhý prohřešek, pátý, desátý je pak třeba vražda. A tak je to zase i v té duchovní oblasti. Napřed jistá nepozornost, nějaká nedomyšlenost, nějaká neláska, nějaká neurvalost. A najednou začíná stoupat váš účet. Musíte si také uvědomit, že to není vaše věc, že to není váš problém a že je to vždy oddělný problém, pokud jste vlastně v této věci sami nepůsobili a nevysíláte zlo, tak je to problém této části. Na závěr bych rád řekl, že spravedlnost osudu nemá naprosto nic společného s postoji, názory a spravedlností lidí. Je absolutní. Nezáleží na tom, co si myslíte, jak si to vykládáte, nezáleží na ničem, než na tom nejvyšším principu, který není člověku dáno poznat. A tak mnohdy jste třeba někoho odsuzovali, aniž jste domysleli souvislosti a mnohdy jste se třeba k něčemu přiklánili, aniž jste domysleli souvislosti. Takže tolik. Snad jsem odpověděl, když tak napište na internet. Čili jsou systematizovaná místa pro bídáky. A ta místa musí v tom osudu být naplněna, i když i to musí v úvozovkách, protože osud nemusí nic a stane se jen to, co je možné a přirozené a dáno tím řádem. Takže je naplněno to místo a hold v tom místě je pracováno. A pak záleží na tom, kolik přidá ta duše, která má tento osud. Jestli začne brzdit, zastaví se, vytvoří dobro, nebo jestli bude rozvířovat stále větší a větší zlo, přesvědčení, že je to dobro. Nikomu nic nikdy nepřejte. Ani těmto bludným duším, protože my sami jsme mnohokrát ve svých životech bloudili. A tak jediné správné řešení je nepodporovat zlo. Pokud je příležitost, tak řekněme mu něco naznačit. A když není, tak se s ním nespojovat, nepodléhat a jaksi nešoupat nohama s ním.
Základní vlastnosti zla, příčiny jsou vždy stejné. Sebeláska, ublížení, závist, hloupost a další. Tady by bylo ještě rukou hodně. Bylo mi předpovězeno, že si brzy najdu osudového partnera, na kterého, no to já nemůžu tady pracovat, velmi těším. Ale že po tomto partnerovi by se měl být ještě jiný partner, s kterým budu žít až do smrti. Mám, prosím, možnost pomocí svobodné vůle zasáhnout a nevyužít již spojení s dalším partnerem? Aha, zkrátit si to. Toto zůstane bez odpovědi, protože se necítím být kompetentním k tomuto typu otázek. Stejně se stane to, co státi se má. A chceš-li poznat, taky to neplatí. Co tě čeká, podívej se sám na sebe. Někdy. A jindy to neplatí. No. Většinou chceme od druhých víc, než sami jsme schopni dát. Bývá to pravidlem. Tak se zkuste sejít někde na půli cesty. A až to přijde, tak to přijde, tak to bude hezké. Vy se zamilujete a řeknete, no víš, ty jsi jenom tady na chvíli, jsi ten přechodnej, po tobě přijde ještě jeden a ten už bude na věky věků. No, tak možná potom už přijde rychle. Další otázkou je délka života, že jo, ono do konce života. To může znamenat 5 minut, taky 500 let, tak doufejme, že to bude ten delší interval. Je v osudu dané, jakou budeme mít duchovní ochranu, myslím tím, zda bude velká či malá, je v osudu dané i to, zda nás bude opětovně či občas kontaktovat nějaká temná síla za účelem poškodit či podobně. Mohou nám bytosti dobra nezajistit duchovní ochranu a v případě, že ano, proč se tak děje? Je to osud? Děkuji vám. Zase to máte s prominutím, milí tazateli, trošku přejednoduché, takové malinko. Zkuste přemýšlet šířeji. Nejlepším učitelem je život, že? Tak se dívejte do života, co jste viděli, a z toho se zkuste poučit. Vrátím se ke svému milovanému Ježíši. Muž, který je z pohledu jiných téměř Bohem na zemi, tedy nejvyšší autorita duchovní, která může být potkána člověkem vtěleným, je nakonec vydána v šanc vraždící soletesce římských okupantů a je velmi bolestivě zabit. Tak si položte otázku, jak je možné, že takto vysoká duchovní osobnost, která nemá s nikým z lidí nic společného, jak je vysoko, je podrobena tomuto ději. Jak je to možné? Proč není zachráněna? A tak dále, a tak dále. Pak se podívejte na osudy mnoha velkých lidí, duchovně velkých. A uvidíte velmi často příběh plný neúspěchu, bolesti, strádání, nepochopení, odmítání, ničení, zamezování cesty životní. Jak je možné, že ten ochránce duchovní nezasáhne. Proč to tak je? Proč ti lidé tak trpí? Z jakého důvodu? Zkuste se nad tím zamýšlet. Čili ono by to bylo trochu primitivní. Váš dotaz vlastně přepisuje to, co má určitá část lidí. Udělám, dostanu. Dostanu odměnu. Něco za něco. Smlouva s Bohem. Kamaráde, pojď, já udělám to a ty mi uděláš zase tohle. Moc oblíbené, protože je to lidské. Jakmile člověk nemůže říct, a co z toho budu mít, tak nehne brkem. Mnohý.
Je to lidská přirozenost. A je to malost, protože ten člověk ještě nechápe, že když z toho nebude nic mít zdánlivě, takže z toho bude mít hodně. Když udělá něco, co zdánlivě nepřináší jaksi okamžitý osobní prospěch. No, snad jsem to nakousnul, tu odpověď. Vy sami si ji doplníte jistě, postupně velmi sami. Čili všechno je jinak. Duchovní člověk nežije proto, aby se měl dobře. Duchovní ochrana existuje, je samozřejmostí, ale má své zákonitosti. Stejně jako Zezulka nemohl v mnoha případech udělat nic z toho, co by mohl udělat mávnutím malíčku. A jindy to udělal. A jsem mu za to vděčen. Díky tomu tu s vámi sedím. Nebýt toho jeho malíčku, tak jsem 30 let mrtvý, nebo 40. Víte? Takže v tomhle případě to šlo z nějakého důvodu. A mělo to nějaký důvod, a kdyby to nemělo být, tak by to nebylo. Smrt si pro mě šehla minimálně dvakrát, ne-li třikrát. A jsem tomu vděčen, protože když zažijete tu blízkost smrti, tak vám to dá určité obohacení. Řekl bych, že jedno z velkých obohacení života. Vy už potom víte, jak to v tom Pelřimově, nebo kam to jezdil, do Humpolce. Pelřimova. Pelřimov, jasně, Vysočina, je to tak. Tak jak to v tom Pelřimově vypadá, aby byl člověk připraven, že? Protože když jdete někam a nevíte, co je za dveřma, tak je to takové docela děsuplné, vidíte, člověk si představuje jen to nejhorší a tak dále. No, čili ona ta síla pomoci se sčítá, vaše duchovní světlo, pak záleží na osudu, který je vám dán. Nad osobním prožitkem osudu je ještě jiná kategorie, a to je osud celku. Každý duchovní člověk směřuje k tomu celku, aby jeho práce tomu celku pomáhala. Je to samozřejmost. A tak mnohdy i vysocí duchovní jedinci přicházejí do osudů, které v daném místě jsou jediné možné a v nich se snaží naplnit svůj odkaz. A neptají se, co za to, a neptají se, co bude. To ten Tomáš, ten to měl jasný. Já tam nechci, a pak ho tam zapíchli. Rozumíte? Tak je to různé. Nikdy nehledejte jednu jedinou pravdu. Tu vaši správnou, školomeckou, úžasnou, která je kladivem proti všem i různým názorům, ale zkuste to vzít trošku volněji. Jinak budete v nebezpečí, že nakonec budete vypadat trošku jako, rozumíte? A vy budete pořád přesvědčení, jak jste správní. Tak opatrně. Tak kolik máme? Ještě můžem. Zeptat na nemoci, kde se berou a jestli stvořitel zamýšlel na každou nemoc lék. A dále, jestli platí, že kdo nerozumí řeči přírody, neporozumí lidské duši a jímu následnému uzdravení. Komunikoval pan Zezulka s rostlinami a řekl například, tato rostlina s vámi nesouzní. No, to jsou takové trošku ezoterní výroky, co tady zaznívají tak jako vzdáleně, rozumíte? A jsem na ně někdy až trochu citlivým. A to všechno vychází z toho já. Takže až těmi rostlinami budete, tak nebudete potřebovat poslouchat nikoho. Až budete s někým jiným, tak nebudete potřeba slyšet jeho řeč a bude to vědomí, které je jednotné. Pokud se tážeme po nemocích, tedy po poruchách zdravotních stavů,
tak samozřejmě mají tři základní příčiny. Jednou je svět ducha, druhou svět hmoty a třetí je silový svět. Z těchto třech základních sloupů se skládá lidské zdraví nebo nezdraví a porucha v kterékoliv těchto částí má být řešena místně příslušně. Na hmotu je s jistou licencí samozřejmě ta medicína. Ať už zcela hmotná, čili konkrétní farmaka, která působí naprosto konkrétním mechanismem v ovlivnění funkcí organismu, až pod to rozhraní medicíny hmotné, nehmotné, kdy působíme už pouze informací, ale ještě hmotnou, vysty kuličky, které mají změnit funkčnost našeho organismu tím zrcadlením. Každá z těch částí je stejně důležitá a nelze vzbuzovat boj mezi třeba homeopatií a medicínou, protože jedna bez druhé být nemůže a jestliže jedna popírá druhou, tak si velmi škodí. Asi nikdo z vás by nechtěl být léčen v případě zlomeniny homeopatem, nebo ano? Já teda rozhodně ne. Já bych trval na chirurgovi, který mi tu zlomeninu reponuje a znehybní, aby se hezky hojila. Asi tak. Nikdo z vás by nechtěl řešit prasklé aneurysma třeba homeopatii, ale rozhodně by žádal rychlý chirurgický zákrok. Na druhou stranu jsou případy zase opačné, kde chirurgický zákrok nemá co řezat a účinná látka je velmi neúčinná. A tam se může stát, že naopak zase jiné typy přístupu mají svůj úspěch. Ty nemoci jsou způsobeny jak vámi, to znamená chybou v kterékoliv z těch oblastí, tak i vnějším prostředí, protože promiňte, ale vy jste se vlastně narodili do nějaké doby, do nějakého místa a ten prospěch toho místa prostě musíte nést, ať chcete nebo ne. Přece mi nebudete tvrdit, že nebudete dýchat, že nebudete jíst a že nebudete pít. Že? Žijete-li v době, kdy je vlastně valná část oblastí výživy poškozena, chemii či jinak, když žijete v době, kdy významná část toho, co dýcháte, je poškozena, že ten vzduch kolem vás tady všude konzumují také spalovací motory a topeniště a kde co dalšího, no tak asi nemáte jinou možnost, než dýchat, jak se dá. Z toho také plynou ale následky. Je statisticky dneska už zveřejňováno, kolik lidí zemře, například v Ostravě na znečištěné ovzduší, kolik lidí v Praze. A je to vlastně nemoc nejvyšší, protože se jedná o smrt. Čili proces, který je zakončen smrtí organismu a který jste rozhodně, ale rozhodně nemohli ovlivnit příliš. Je samozřejmě pravda, že když si budete čuchat výfukové plyny od autobusů k výfuku, no tak to asi bude jiné, když budete stát 20 metrů od toho autobusu. To je jistě pravda. To je zase ta část, kterou můžete ovlivnit. Ale nebo při zatápění v rodinném domku, kdy vám netáhne komín, se prostě ponoříte do žluto hnědé mlhy a tu dýcháte dalších půl hodiny, no tak to byste museli být svatý, abyste neonemocnili. No. No a co v té psychické oblasti? Kdykoliv budete přijímat psychické jedy, budete s nimi stotožňovat, tak oni vás budou sílit, budou ovlivňovat vaši duši. Nebo jindy jsou to psychické jedy, které přicházejí z vnějšku, ne z vašeho myšlenkového a emočního života. A jsou přijímány a posilovány vaší bytosti a pak se třeba i zmocní. No a co ta biologická síla? I tam můžete žít více nebo méně v souladu se zdroji těchto sil. My je přijímáme povrchem těla, ploskami rukou, chodidel, měli bychom správně chodit bosy jako ti Indové a tak dále a tak dále. Měli bychom mít potravu, která je obsažena a i naše místa sídelní by měla být protknutá biologickou sílou. Měli jsme žít v souladu s přírodou, což samozřejmě není možné dnes, protože nedovedu si představit, jak bychom tu vytvořili třeba v centru Prahy lesopark, v kterém jsou rozmístěny jednotlivé domy a pak už jenom ta příroda. No, takže z každé těch částí je plus a mínus, to tělo se s tím vyrovnává do určité míry, má svoji odolnost a tak ten člověk nechřadne tak rychle, jak by se zdálo. Někdy je odolnější, někdy méně. No,
A pak je z toho ten výsledek. Také nesmíme zapomenout na sklony. Máte už při zrodu nastavenou svoji, řekněme, hmotnou připravenost, psychickou i silovou připravenost. Máte jedince, který už v čase zrodu jsou velmi disponováni například pro rakovinu, nebo pro duševní chorobu, nebo pro něco podobného. A bude to vlastně ne úplně závislé na tom tady a teď. Je to přeneseno vlastně stejně jako osud, vidíte, karma či jinak. Máte-li těžkou karmu, tak třeba není úplně vždy psáno, že musíte onemocnit tou rakovinou. Naopak, může to být kterákoliv z nemocí, která vás nějakým způsobem omezí nebo těžce omezí a vy musíte potom žít ten úsek toho života, který je takto defektní, těžký. No, takže karma. Jsou tu další a další důvody. Všímáte si, že souběžně s vyspěním moderní medicíny a vědních oborů zároveň přibývá nemocí? Není tu přímá úměra. Není to tak, že by vyspění medicíny konalo ty nemoci. To není pravda. Je to jinak. Vyspělost medicíny je něco jako lakmusový papírek stavu společnosti ve všech jiných oblastech. A jelikož tu máme jednostranný vývoj, rozumový, tak samozřejmě ten vývoj nemůže být úplně dobrý, protože tu chybí moudrost. A to je špatná zpráva pro řešení nemocí, protože bez moudrosti to nejde. Není žádný zázračný způsob, který vymyslí geniální pilulku, nano, hexo a tak dále, geno, která odstraní naše potíže, které jsme si způsobili v podstatě sami z velké části. Dokonce i prevence karmy a jiných věcí je v této společnosti zcela nulová. Minimální prevence základních onemocnění civilizačních, včetně rakoviny, naprosto minimální, a prakticky zcela nulová prevence karmy. Možná i proto tady sedíte. To je tady učíme prevenci karmy. Protože vás učíme, jak si komplexnost přírodních zákonů, které působí ve všech oblastech stejně, čili akce a reakce, zákon pohybu, uděláš, dostaneš, zákon karmy a tak dále. Takže neexistuje nemoc, z které byste se nemohli uzdravit. Vedle reálných postupů v těch třech oblastech, které jsem zmínil, to znamená kompetentní pracovník, lékař, chirurg, další odborník, nebo kompetentní pracovník v oblasti psyché, nebo silové části, tak ti všichni můžou významně změnit, a na to ještě druhá polovina pravdy, a té se říká jak? Zázrak. Ano. Zázrak je vlastně vnímán poměrně mylně, protože se vnímá jako vybočení ze zákona přírodního, ale on je součástí každého přírodního zákona nedělitelně. Čili na jedné straně máme posun v nějakém konání, podáme lék, účinnou látku, ona změní chování organismu a my se uzdravíme. A na druhé straně je pro nás nevysvětlitelný způsob, kdy nemoc zmizí a je pryč. Viděli jsme v historii mnoho případů, kdy zmizely nejrůznější typy nemocí, které lze považovat za naprosto neovlivnitelné, kdy došlo během minut, ba i vteřin, k zásadnímu jaksi přelomu v nemoci, který není pochopitelný ani vysvětlitelný naším klasickým současným vědeckým názorem. Znamená to, že tedy současná věda vedle jistě hlubokého poznání v oblasti hmoty má zatím ještě hodně moc práce v těch oblastech, které jsou na té druhé straně. Dokonce jsme dospěli až tak daleko, že tyto nanejvýš reálné příběhy, které jsou naprosto dobře zdokumentovány, máme tendenci zatlačovat do nevědomí. Stejně jako když je člověk nemocný, tak zatlačuje do nevědomí svoji nemoc, vidíte, podvědomně, aby ho neobtěžoval. A tak i ta věda se mnohdy snaží zatlačit do nevědomí příběhy, které zneklidňují.
a které ukazují, že současná úroveň vědeckého poznání, že je to pouze zatím po odhalení tajemství zákonů světa a přírody vesmíru. Čili kdykoliv vám někdo bude říkat, že už, tak si to překládejte do teprve. Ušáci mají dlouhý uši. A teďka o to, jaký mají zadní skákadla. Buď to zajíci, nebo oslíci. No, takže pozor na ušáky. Pokud se týká lásky, což je to souznění, tak mnohem méně slov a mnohem více činů bych vám radil. Moderní retorika, která je za korunu pytlík prohlášení všech, téměř, myslím si, má s láskou společného nemnoho. Láska je čin, láska je stav. O stavu se nemluví, stav je. A stav vytváří činy. V čem vidíte hlavní rozdíly v poznání vašeho prvního učitele, který byl Šrí Ramana Maharishi, a poznání pana Zezulky? Děkuji za odpověď. Bylo to krásné, jak ten osud to namixoval. Napřed přišel Maharishi, aby Zezulka pokračoval. Teprve po mnoha letech jsem si uvědomil, že ten první učitel se mi zjevil v 6 letech. A chvíli potom, co jsem potkal Zezulku, jsem pochopil, že on je tím pokračováním. Maharishi byl velmi nadaný člověk, duchovní učitel. Učil velmi správně svoji cestu filozofického dotazování. Bylo to něco, co přesahlo obvyklý rámec prostě osáhy. Už třeba proto, že ten hoch, který začal cvičit a meditovat, po tom roce dostává odpověď, když předtím absolutně netuší, jaká ta odpověď by měla být. Není indoktrinován žádnou jaksi myšlenkou. Což je cenné, protože on tedy nenachází něco, co by očekával, že najde. No a v čem spatřuji ten rozdíl? Víte, Maharishi byl obrovský člověk. Duchovní mistr. Zezulka není člověk, je někým, kdo přichází ze samé podstaty vesmíru. Nebýt Zezulky, tak plně nepochopím odpověď, kterou jsem od té reality dostal. A teprve s ním a jeho dalším vedením nacházím to pokračování. Maharishi učí jednu nepatrnou část z duchovních praktik. Duchovní praktika jsou tady přednášena v prvním stupni a je to reálný návod, jak pokračovat již vědomně, aktivně na cestě toho jedince, kterému říkám já. A vy? Já. Co prosím? Ne? A tak, Maharishi přináší vlastně zlomek. Z nějakých důvodů jsem měl tou cestou jít, nebyli jiní učitelé. A tak jsem tento zlomek prošel. Musím říct, že nikoli vlastní zásluhou, nevím proč, jsem došel dál než mnozí jiní, kteří tento zlomek cvičili se mnou v minulosti, současnosti a možná i budoucnosti. Vy nahoře Arunachala Potkova mnicha, bavíme se a on říká, no vidíš, já to cvičím 17 let a to, co ty mi tady říkáš, já znám jenom z knih. To byl jeden člověk, že no, tak jiný zase to má jinak. Čili v tomto osudu tohoto člověka bylo, že se skontaktuje s touto částí duchovních praktik a ty to zrealizuje. Odpověď byla obrovská, nevyslovitelná doslova.
Ten člověk se ani neviděl, na co se ptá docela, rozumíte, nechápal to úplně plně. Když řeknu, kdo jsem já, no tak tam je hodně toho já, vidíte, jakoby. U každého normálního, zvláště mladého. No a ta odpověď přesáhla to já nekonečným způsobem. Byla tedy odpovědí, jako by se ukončilo to praktikum. No, když pak přišel Zezulka a ukázal to v úplně jaksi hlubším světle. Najednou toto cvičení je součástí, řekněme, druhého stupně praktik. Předtím máte přípravu trvající měsíce až roky, pak rozvinutí a pak přijde toto cvičení, které je jedním z mnoha dalších. Pak pokročují další cvičení na té cestě. Na konci není nikdo menší než Bůh. Jenomže jinak než pusou, to se nedá povídat. Či je to zrealizování té cesty. Něco jiného, když vás učí třeba mnich z Tibetu, jak tam přežít minus 20, a něco jiného je, když o tom čtete, nebo si to představujete. Rozumíte? To jsou zásadní rozdíly. Když něco naplníte reálně, bytostně a tak dále. Čili je to rozdíl mezi teorií a praxí. Teoretiků, Bouvard a Petitšie, těch máme hodně, bohužel daleko méně praktiků. Čili těch, kteří jsou a žijí to, co jsou. No a těch, kteří to nacházejí po Zezulkovsku, těch je ještě méně. Oni si možná myslí, že to tak je. O jak hluboce se mýlí. Ještě ani neví, co je důležité. Jak se to doopravdy projevuje. A snaží se vtělit svoji současnou zkušenost hokinářskou třeba do těchto oblastí. Tak to není. Tak si budeme příště pokračovat. Čili Maharishi je ve svém oddílu identický téměř se Zezulkou. Přenesl správně jedno jediné cvičení duchovní cesty. Jenomže ono je tady a tady jsou předchozí a tady jsou další, čili v tom je síla i slabost Maharishi. Přesto dokázal tímto úsekem cvičení obohatit tisíce dalších lidí a některé z nich posunul opravdu velmi daleko. Protože dokázal ten zázrak, že se ze svého spánku na chvíli probudili. To je to, co vnímáte. Lze vnímat smyslově jako sen. Ale za tím snem je realita. A tak je to, jako byste otevřeli vrátka Alenčina za zrcadlo a tam byste viděli skutečnou realitu. Protože do té doby si myslíte, že je reálné plně to, co vy vnímáte. Ono to je reálné. Ale pro vás, pro tento druh věmu. Ve skutečnosti to až tak zase úplné není. Krátkozraký člověk vidí jen to, co je nejblíže. Všechno, co je dál, je mlžné, až nejasné, neexistující. Člověk, který vidí dál, nutně musí také jinak vnímat svět. A když má to štěstí, že vidí i to, co je tady, i tam, tak to už je potom velké vítězství. Většinou to je tak, že někdo vidí to, co je před ním,
to jsou ti zákonníci, anebo vidí to, co je tam, to jsou ti, kteří vidí vzdálené hřebeny hor a myslí si, že už jsou na nich, když je vidí. Ale to není pravda. Oni je jen vidí. Strašná vlastnost hor je ta, že když vylezete na ten kopec, tak hned za ním je nějaký další. Tak. No a teď se budeme loučit naším obřadem. Tak, jak jsem byl učen v duchu Josefa Zezulky a s prosbou o Boží milost a podporu, ať jsou s námi dobré síly, ať všechno zlo odplave. A ještě jednu poznámku důležitou. Čím víc se s tím zlem budete patlat, tím víc se budete zatěžovat, čím víc se začnete rozčilovat, tím víc se dostanete na úroveň tohoto zla, až třeba vás strhne. Tak pozor na ty věci. Člověk by se mohl umazat. No, tak. A je to všechno. Hezký zbytek dne pondělního a přednáška až za týden, v pátek. V pátek jsem na koncertě v Kroměříži. Takže tedy až za týden v pondělí, pokud budete mít zájem, můžete přijít do těchto prostor a budu se těšit. Naschledanou.